Michálka nakonec byl faulovaný, ale Zdeňku, máš určitě pravdu. Ukázal to i proti Olomoucku, kdy vystihl rozehrávku hostů a na druhé straně úplně s přehledem zasmečoval. Je to fantastický atlet, takový prototyp amerického rozehrávače, dynamický, rychlý, s velmi dobrou střelbou. Potvrdil to i z hranice trestného hodu. Tam v zápasu je tedy 6-8 z pohledu domácích. Ještě dokončím myšlenku o ztrátách. Máme za sebou 3,5 minuty hry a ztracených míčů jsme viděli 6-8. Filip Halada je velkou posilou pro děti. Pro ní utkání to dokázal. Odehrál necelých 20 minut. Lukáš Bažanci hezky zaběhl pod koš a už neměl problém zavěsit. Fantastická akce Quentina Petersna. Opět se mohli vidět. Lukáš Vešter poprvé v kariéře nastupuje v mužském basketbalu proti týmu USK. Tak uvidíme, jak se Lukášovi povede. Určitě aspoň trošku nervózní bude. Tak. Lukáš Vešter se postavil. Ale fauloval 80, to se teda přiznám. Já myslím, že rozhodně Američané si trošku ty centimetry zvyšují, často se nechávají měřit v botech, takže jestli má 180, tak to bude hodně. Ale každopádně, co nemá na výšku, má ve výskoku. 14-15, poslední 3 minuty první čtvrtiny. Skoro 70%, co mají průměr, nebo měli, tak to nikdo z válečníků nedosahuje ani omylem. Ale teprve máme začátek sezóny, všechno se ještě může změnit. Výborně Petersen našel úplně volného křivánka, je tady trojka z rohu pro USK, máme tady vyrovnaný stav. 10 vteřinek do konce první části. Jakub Tuma, uvidíme, co vymyslí, nakonec přidává Petersnovi. Ten už bude muset jít s míčem nahoru a byl faulovaný. Jakub snížit tuto chvíli 5-bodový náskok válečníků. Je to tak. Necelé 2 vteřinky do konce první části. Děčín ještě bude mít šanci. Mladý, ale dobře silově vybavený rozehrávač ještě nachází. Quentina Petersna, kterého přebral Pavel Houška, je tady velký rychlostní mismatch. Jakub Tuma, volná trojka z rohu, to jsou další body do zápisu pro Jakuba Tumu. Tak zvýšil vedení na 25-23 pro Děčín, ale je tady opět faul, Quentin Petersen. Dokonce ten koš platí, je to 25-25. Zachytil Pavel Grunta, otáčí tak zápas opět na stranu Děčína. Quentin Petersen. S ním si ale Děčín rozhodně neví rady. Tento hráč už má na svém kontě 13 bodů, 28-27. Schopnost jednotlivých hráčů, což Alexandru Macenovi rozhodně sedí. A sedí to i k Quentinu Petersnovi, který ale... Michal Mareš tam dobře bojoval zatím. USK velmi dobře na doskoku. A i za 3 body Quentin Petersen, 29-27, to bylo před malou chvílí. Nyní to je 32-27. A Pavel Budínský na to hned reaguje oddechovým časem, rozhodně není tento. Má samozřejmě bohatou historii, velkou tradici, tituly třeba i na přelomu tisíciletí. Ale Macer krásně do koše. Jdej jinak, tak to vzal na sebe a zavěsil. To je jeho veliká síla tohleto. Český šampion. Několikanásobný reprezentant, jedním z tahounů Děčína, ale velkým tahounem USK v této sezóně zřejmě bude Quentin Petersen. Koš s faulem 40-31. Odchodu Jaromíra Bohačíka do Nymburka, tak to vypadá, že Pražané našli nového střelce. Škoda, že ta střela tam nespadla.
Kombinace amerických hráčů. Petersen je opět volný. Tentokrát jeho střela byla krátká, ale je opravdu vysl. Po neúspěšné střele Pavla Houšky je tady opět Petersen. Snažil se ještě nalézt svého kamaráda Rajence, nicméně ještě se tam to vešlo a teď je tady rychlý. Jasně, hezky to udělal Petersen. Zakončil Jan Křivánek, Petersen, člná Rajence. Opět Jan Křivánek a je tam! Quentin Petersen, asistence Honza Křivánek. USK tak mají šanci navýšit své už 12-bodové vedení. Quentin Petersen v problémech byl zdvojený, nakonec ale dokázal situaci jakž tak zvládnout. Quentin Petersen opět u míče. Agresivní nájezd, tam byl asi faul. Já bych řekl, že odpustil Jakubovi Krakovičovi faul. Taká smula, že si krásně srovnal nohy, nikdo ho nebránil. Měl čas, bohužel to tam nespadlo. Dobře, Jakub Krakovič. Krkolomné zakončení Petersena opět to zavánělo faulem. No, ale to je doskok Petersena, výborná práce domácího střelce, který ještě zvedl trojku. Tentokrát neúspěšně. Ta v zápasu zůstává na 52-45 z pohledu domácích Pražanů. Petersen, opět Křivánek, airball, to byla nepovedená střela. Jana Křivánek. Padlo, zvedl to po páté, je to tam. A Petersen proti Pavlovi Houškovi, střela z jedné nohy a byl úspěšný. UJ 21 bodů, skočil. To už je kolikátý. Výborný rychlý protiútok USK, Quentin Petersen našel zcela volného Jana Křivánka, který ještě... Jakub Tůma u míče. Riskantní nahrávka na Petersena nakonec prošla uvolnění tohoto mladého hráče. Ještě boj je na doskoku. No, máme. Jakub Krakovič se hodně zlepšil. V téhle sezóně vstoupil do ní hodně dobře. Prý i v přípravě. Předváděl velmi dobré výkony. To byla ale podle mého názoru noha Roberta Landy. Ale zase na druhou stranu Robert Landa. Byly by to další snad dva body pro Pražany. Samozřejmě zaplať pámbu z pohledu Děčína. Musíme držet nějakou vyváženost. Quentin Petersen neproměnil svoji střelu. Útok. USK posledních 5 vteřin před koncem poslední částky. Petersen nepřesně. Ale je tady doskok a kuš s faulem Quentina Petersena. 63-56. To byla výborná práce. Quentin Petersen drží si chytře na zádech šišku. Těžké zakončení, ale dva body z toho jsou 65-56. Jakub Krakovič udělal všechno správně post. Můžeme říct si, že ho ze Slovenska neznali, tak během první půle poznali a... Michal Mareš, za tři body to bylo, nakonec jeho pokus neskončil koši, ale ještě tam v zápasu je o 67-60. Quentin Petersen opět na ježdí do konše, to bylo těžké zakončení. Brany. Víc jak minuta, skoro dvě minuty nepadl žádný bod. Michal Mareš opět u míče, volná trojka! Velmi důležitá střela domácího kapitána. Tak teď nevím, jak pan rozhodčí myslel. Ondřej Šiška fauloval Quentina Petersena. No když to spíš vypadalo, že Petersen podklouzl teda, no ale tak... Já bych řekl, že dobré. Zatím nedal akorát jeden trestný hod. No. 22 let. A číslo 22 na dresu, zřejmě to nebude náhoda. Tak to jsme na dvou trojkách rozdíl. A... Pavel Budinský okamžitě reaguje, bere si oddechový čas. Pražané jsou blízko k tomu, aby...